Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Milé váhy, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vaší věžby. Tak, tohle vajíčko mi chodí, už nám tady moc nezbývá, tak jdem se podívat na to, jak to budete mít. Teď tady ani rukou nehejbu, aby tam nespadla skořávka, což by představovalo, že tam bude působit cizorodej vliv. A nepadej. Dám to radši rychle pryč, ať vám tam nic neskazí ty letní měsíce. Dobrý, zachráněno. Jo, některým znamením tady padala skořávka dovnitř a já tu skořávku tam mám jako vnější vliv, který změní chod událostí a podobně. Tak, pojďme se podívat na to, jak to budete všechno mít, nebo co nám tady vlastně vyplyne. No je tady pěkná skrumáž, není tady úplně nějaká jasná linie. Vidím tady takové nahňahňání, taková energie jako smrsknutí, ale je tady někdo nahňahňaný z důvodu, že tu je faktor strachu, někdo tady straší. A to, co tady straší, je tady vidět osoba. Velmi jako v běhu, úplně padají čepice, protože jí utek pes a ten pes je hodně agresivní a teď tady ta skrumáž, to jsou lidi nahňahňaný k sobě, protože se bojí toho psa, který proti ním jako utíká.
není vidět, kolik ani lidí to je, jak jsou nahňahňaný na sebe. Jo? A teď tady ten pes štěká úplně otevřenou tlamu, v oči vylezlý, ale největší strach má samozřejmě tahle ta osoba. Ta křičí, zastav se, nech toho. Jo. Ale je to tak trošičku jako za mlhou, jo? Že to není úplně vytažený jako do takový akce, že to skoro vypadá, že to bude vypadat dramatičtěji, než to ve skutečnosti bude. A i tak mi chodí, že ten chyták je to pak vyprávět jako velkou historku, jako že se něco tak hroznýho stalo, že to je vlastně chyták, že to je něco, co by vám mohlo zkazit dovolenou, ale nemusí. No, je to nějaký jenom výstřižek, nějaký moment a vy ho můžete úplně pustit jako z hlavy. Takže tak z té první strany podíváme se dál. Hadovka smrdutá tady je. Tak, hadovka smrdutá poměrně dost smrdí a hodně k ní jako lítají mouchy. Máme ji tady. Takže něco tu bude smrdět. A teď mi chodí, jestli náhodou, což je velmi nepravděpodobné, náhodou, jestli tady sedí nějaký muž. A tak pozor na pohlavní choroby, protože tady mi chodí, že tady může být nějaká, která způsobuje zápach, jo? Zapáchající výtok. Ale chodí mi to jako směrem k mužům. Já zase takových mužských operatelů nemám, takže jenom takové upozornění. Pak tady vidím takhle jako sopku, ze který se čoudí, jo, úplně erupce. Rozlévá se tady takhle láva. Ale je to zase jako klidný výjev, jo, že to není nepředvídatelná událost, že se s tím počítá, nebo ta sopka furt čmudí a furt něco ze sebe chrlí. A chodí mi to i jako charakteristický rys, jo, že možná třeba pojedete na dovolenou s někým, kdo je prostě takovej. Kdo furt vrflá po dvou se, kdo furt čmudí, kdo furt, jo, má nějaký čertíky. No tak ho tak prostě vezmu, nebudu s ním nic řešit. Jo, a tím vlastně zase to ztratí ten dominující vliv na to léto. Takže vy tu máte váhy poměrně dost jako událostí, které by vás mohly vyvést z rovnováhy, ale vy se můžete rozhodnout, že vás nevyvedou. A je to skutečně tady dáno do pozice rozhodnutí. Tak co dál tu máme? Slona! Ale toho musíte vidět i vy, ne? Tadyhle máme jeho vršek hlavy, tady se nám protahuje chobot. Tady takhle máme jeho ucho, tadyhle má tělo, slon. Slon, který se snad i koupil, že přes ten chobot je něco, jako kdyby voda, nebo přijde mi, že se koupe. To je hezký. Mi přijde jako pěkný jako výjev. U toho chobotu je nějaký schromáždění, možná jsou to dva lidi, jo, kteří ho hladí po chobotu. A ten slon si to jako vyloženě užívá, takový pěkný pocit z toho mám. Tadyhle lítá takový malý jako sloní anděl. A nejste první, komu se slon objevil ve výkladu z toho vajíčka, i když předtím to bylo sluně Dumbo. A tady je to opravdu jako dospělej slon. A teď, když se na to dívám z jiného úhlu pohledu, vidím tady postavu, která leží na zemi, zvedá ruce a hladí slona po chobotu. Jo, jakože... Takový pěkný výjev. Cítím v něm jako velkou důvěru, velký klid, žádný nebezpečí. A ten chobot jako... Tak jako pusinkuje toho člověka. A ten člověk si to očividně užívá. Co dál tu máme?
Tady vidím takový skalní převis a tady pod tím skalním převisem někdo jde. Čmudí se mu z hlavy. Možná si říká, tak jak já se dostanu nahoru. Je to jako kdybyste šli údolím a řekli si, a tak potom vyjdu nahoru a budu doma. Ale jenom jdete údolím a říkáte si, no tyjo, kde já vlastně vyjdu, teď tady žádný schody nahoru nejsou, tady není žádná cesta, to zase budu muset jít 5 kilometrů zpátky nebo co? Jo, že z toho důvodu se tady tomu člověku čudí od hlavy. A pak tady narazí na nějakou vodu ještě, jakože nemůže pokračovat dál v cestě. A teď bude přemýšlet, jak se dostanu nahoru. A nahoře jako kdyby někdo ležel, jako kdyby mu někdo radil, nebo... Ale on jako tak spíš leží. A je zajímavý, že ten, kdo leží, tak má ocasní ploutev, jako kdyby to byla mořská nějaká pana, jo. Vyloženě tady takhle leží a má tu ocasní ploutev. To je zajímavý. Proč není ve vodě? Já tady vidím hlavu štěněte, vlastně v celém tom výjevu vidím hlavu štěněte, takhle má čumáček. Tadyhle už má jako ouška, vypadá trošku jako kokr španěl, trošku. Já se teda moc v rasách psích nevyznám, trošku vypadá jako kokr španěl. Ale nic víc k němu tady není. Mohlo by to být, že nějaký kokr španěl se dostane k vám a vy se o něj budete starat, ku příkladu. Tak, ještě si to takhle otočíme. Máme tady dvě srdíčka, jedno a tady druhé, menší. Takže to můžou být dvě srdce, která hledají cestu k sobě. No a teď tady z té mořské pany se stal jako mužský úd, jako který je nemohoucí. Takže skutečně muži, pozor. Teď ho vidím všude, naprosto ve všem. Tady ho vidím stopořený, tady vidím... Ale je to úplně jako oddělený tady od té lásky, jakože tady to je skutečně asi jako o chtíči. A když mluvím o tom chtíči, tak tady jako takový pošklebek tady vidím. Ale není lidský, jo? Je to tady takový jakože ještěří pošklebek. Úplně vidím, jak vyplazuje ještěr tady jazyk. Jo, tady má oko. Tady má jazyk, otevřenou tlamu. Takže něco jako zvířecí instinkt. No, mohlo by to být, jo, že některý muž prostě podlehne svému zvířecímu instinktu a nakazí se. A protože to máme jako věštbu na léto, tak pak by to bylo varování pro ženy. Pozor, jako... Nenechte si namluvit od muže, že prostě je zdravý, že byl dva měsíce zpátky tomu na nějakých testech. Tak pozor na to, pozor na náhodné sexuální kontakty. Mohly by z toho být nějaké zdravotní problémky. A takhle to je asi všechno. No a já se budu těšit příště. Pa. Thank you.